Čau, tady Kory z Metal Shop TV. Vítejte u dalšího dílu našeho pořadu Rozpitváno to bohužel tentokrát není. Ale je to nový díl našeho pořadu Tolik fantastického metalu s pořadovým číslem 4. Tedy nový díl pořadu, kde se bavíme o fantastických metalových deskách. A když ne fantastických, tak aspoň velmi nadprůměrných. No a ty dnešní desky určitě velmi nadprůměrné jsou. Takže jdeme na to. Deska číslo 1, Sleep Token, Take Me Back to Eden. Tak jo, začínáme Sleep Token. O těch se teď všude mluví, všude se o nich samozřejmě referuje. A není divu, protože když si třeba otevřeme TikTok, tak zjistíme, že TikTok je naprosto plný Sleep Token. Já to samozřejmě nevím z vlastního jako pohledu, protože já TikTok nemám, ale TikTok má manželka a ta kdykoliv přijde z práce, tak samozřejmě začne TikTok velmi vehementně scrollovat. A to znamená, že celý odpoledne jediný, co slyším, tak jsou úryvky z koncertů Sleep Token. Hlavně tedy jedna pasáž, kde se zpívá zhruba toto. Oh and my love, did I mistake you for a sign from God? Superstar. A ženy házejí své kalhotky na pódium a své podprsenky na pódium a muži házejí své propocené slipy na pódium. Fuj, ale chápete, co tím myslím. No a myslím tím zkrátka to, že Sleep Token mají ten popovej sexy swagger. A to znamená zároveň to, že některým metalistům se to asi nebude chroupat úplně nejjednodušeji, ale já na to říkám, co jako, proč by ho neměli mít. Jen ať tyhle kapely hrají a jen ať lákají ke kytarové, propracované a atmosférické muzice co nejvíce nových posluchačů, kteří se potom klidně chytnou i dalších jmen z metalového světa. Takže jo, má to chytlavé popové hůky, má to líbivou, teskně zasněnou patinu, je to instrumentálně nesmírně propracovaný, mimochodem zvukově se jedná v současnosti o naprostou špičku žánru, a samozřejmě to má i ten metalový osten. A když kytary zaburácejí, tak zaburácejí fakt fest. Jedinou výtku, kterou bych k novince měl, ale to bude asi čistě můj problém, je to, že je to na mě občas možná až moc něžňoučký. Občas až moc procítěný, jestli teda víte, co tím myslím, a že z toho mám tu a tam zkrátka možná až moc patosoidní pocit. Že mám zkrátka svůj metal rád, když mě jaksi šimrá v rozkroku a tahá za koule, a ne, že u něj romanticky fantazíruju. Ale kdo já jsem? Sleep Token mají teďka zkrátka hype. A pokud jsem tady minule říkal, že Lorna Shore jsou the next big thing in metal, tak do tohoto ranku můžeme směle Sleep Token s touto deskou přidat. Mimochodem, tento tajemný a maskovaný projekt vystoupí už za pár týdnů na festivalu Rock for People. A pokud se nepletu, tak to bude jejich vůbec první koncert tady v Česku. Takže pokud chcete vidět něco vrcholně zajímavého a chcete vidět, o čem ten hype je, no, tak se na to určitě podívejte. Další deska je Cattle Decapitation, Terror Sight. Oh,
Nechci se tady přehnaně chvástat, ale hádejte, kdo dal novou desku Kettle Decapitation mezi své nejočekávanější metalové desky tohoto roku a kdo říkal, že tahle kapela je na svým aktuálně kreativním vrcholu a že dost možná i překoná svou fenomenální poslední desku Dead Atlas. Nevím, kdo to byl, ale myslím, že jsem to byl já. A musím říct, že nová deska Terrorsight, která vyšla 14. května, tak tam je rozhodně nesklamala. Už když kapela zveřejnila ten obal, který je jako něco pro milovníky filmu Moucha, tak jsem věděl, že tohle bude hnusný. Ale příjemně hnusný. A že pokud máte rádi horor a dead grind, tak si budete šmakovat. Tedy až na to, že ten horor na téhle desce se týká nás, tedy lidstva, a našich jaksi devastačních praktik, kterými decimujeme naši matičku planetu a vlastně úplně všechno, co tady na této matičce vedle nás žije. Co se mi na muzice Kettle Decapitation nesmírně líbí, je to, jak přesto, že je to nesmírně extrémní, zuřivá a zarputilá muzika, tak přesto je to všechno velmi čitelné. Například přednes zpěváka Travise Ryana je na poměry dead metalu velmi čistý. To je možná špatné slovo. Zkrátka mu rozumíte určitě více než ostatním dead metalovým zpěvákům. A občas to proloží i svým typickým heavíkově trashovým zpívaným refrénem. No a tato v uvozovkách čistota platí vlastně i pro strukturu songů, které se vám nesmírně rychle dostanou pod kůži. Zkrátka je to ten ideální balanc mezi extremitou a mezi přístupností. No ale když mluvím o přístupnosti, tak samozřejmě mluvím o přístupnosti v intencích tohoto žánru. Dětkovi to radši nepouštějte, jinak z něho zbyde jenom popel z dětka. No a pak je tady, a to je nesmírně důležité, a v tom jsou Kettle Decapitation fakt jako skvělý, tak je tady ta úžasně masitá, mizantropická, osudově zkažená atmosféra, blížící se apokalypsy. Právě tohle je, myslím, ten bod, kterém je tahle kapela naprosto nedostižná. Tohle dělají líp než všichni ostatní a to je vlastně i ta věc, proč je tahle ta deska tak skvělá. Extrémní laskomina extrémního metalu. Co víc dodat. Další album je Overkill Scorched. To jsme si s Karlem Balčirákem naběhli, když jsme tady v půlce dubna recenzovali novou Metalliku a ne nový Overkill. Ony ty desky paradoxně vyšly úplně ve stejný den. To jsme si pak v komentářích hezky početli. No, nedá se nic dělat. Každopádně tehdy vyšly dvě desky dvou dlouhopůsobících kapel, dvou dlouhopůsobících amerických kapel z trashové branže. I když trashové branže. Ono, pokud fakt máte rádi trash a jedete si striktní trash, tak jste spíš asi sáhli po nových Overkill. A já se vám vlastně nedivím. Ale já vám řeknu jedno. Nová Metallica je dobrá, i když to trash není. A nový Overkill jsou taky dobří, i když to trash je. Nebo možná právě proto, že to trash je. Že nám prostě tihle veteráni ukázali, že i v jejich docela už jako v vysokém věku, jde dělat trashovou muziku ostrou jako břitva. Co je navíc neskutečný, je to, že tohle je už jejich 20. deska. Ano, 20. deska. A přijít na své 20. desce, opakuju 20. desce, s takovou porcí trashové energie, radosti a těch nespoutaných riffů a vyhrávek, tak už jenom to samo o sobě jako zasluhuje smeknutí klobouku. Možná to bude i tím, že na poměry Overkill jsme čekali na novou desku až nečekaně dlouho. Byly to celé 4 roky. Což byla nejdelší pauza mezi deskami v historii této kapely. Oni jinak i v této pokročilé fázi své kariéry chrlí desky s železnou pravidelností 2, maximálně 3 let. A sama kapela přiznala, že si tentokrát na tvorbu vzala více času a dost k tomu pomohla i pandemická pauza. Takže více práce, více rozmyslů, více nadupaných riffů, více nápadů a více šťávy.
a více nadupaná deska. Nekompromisní. To je asi to slovo, které se při poslechu 20. řadovky těchto mistrů jejich řemesla dere na mysl nejčastěji. No, přátelé, a to je pro tentokrát všechno. Já vím, byly jenom 3 desky, ale myslím si, že 3 nesmírně zajímavé desky. Chtěl jsem zmínit ještě tady novou desku od francouzských ninjů, crossoverových ninjů, Rise of the North Star, která je skvělá, ale bohužel už na to nemáme moc času, protože už nám tady bude končit naše předplatné nájemného v ateliéru. A ještě jsem chtěl zmínit novou desku metalcoreových valičů Currents. To si taky dejte, to vám zapálí slipy. A protože už mě fakt vehementně vyhání, tak zbývá jenom říct, že napište do komentářů, která z těchto 3 desek, kterou jsem dneska tady vyjmenoval, vás baví nejvíc, jaký je váš názor na tyhle ty desky, na ty všechny 3. A samozřejmě hlavně pište, který další desky by si měli všichni ostatní určitě poslechnout. Já si to rád přečtu, určitě si to rádi přečtou všichni ostatní. A protože už fakt musíme končit, tak sdílejte, lajkujte, odebírejte a mějte se krásně. Čau.